Takže toto je dospělý poštolčí samec. Vždycky toto období letní, když ještě není požních, tak oni se špatně dostávají na hraboše a proto obletují tady ty činžáky, aby ulovili nějakého mladého vyletujícího rodíce tady z těch otvorů, kde oni hnízdí. Jo, tady další se. Tam hnízdí rorísi. A tady ještě někde v tom hnízdili i špačci. V tom otvoru. Tady hnízdili špačci. A taky jsou tam, myslím, rorísi. Takže ty poštolky to obletují a snaží se nějakého toho rorýse nebo mladého špačka vytáhnout z toho tvoru. To je starý poštolčí samec. Před chvilkou jsem ho viděl, jak tam doletěl. Takže ho natáčím. A to se opakuje každý rok prakticky. Letos je těch myší velmi poskrovnu tady v okolí, takže ty poštolky tady do toho města kolem těch činžáků jsou nuceny často zaletovat a je tady velmi mnoho pokusů jako lovu ptáků i snaží se třeba lovit vrabce nebo nějaké drobné ptáky tady na stromech. Mnohokrát jsem to pozoroval, tak teďka ona čeká, jestli nějaký ten rolís třeba nebo no asi teda mladý rolís vystrčí hlavu z toho otvoru. Viděl jsem to, jak kdysi ten poštolka lapla mladého špačka za hlavu a chvilku ho tahala, chvilku se s ním přetahala, potom ho vytahla ven a za pokřiku ostatních špačků ho odnášela pryč. Takže tady těch ptačích úlovků je plno. Viděl jsem i rorýsa, který se zachytil u toho otvoru, nestačil do něho rychle vklouznout a poštolka doletěla, lapla ho a už ho měla. Takže toto je samec. Se nám otřepal.